Ahoj lidi, tady Dakr a tohle je moje recenze na knihu Klobouk s oblohou od Terryho Pratchetta. Tato knížka, jak vidíte, je prostě boží. Strašně se mi líbila, hnedko vysvětlím proč. Je to takovej, jestli znáte Terryho Pratchetta, tak víte, že to bude 100% humorný, ale netušíte, že je to takovej Harry Potter po Pratchettovsku. A Pratchett v Harry Potter s Toničkou Bolavou v hlavní roli je lepší než Harry Potter Rowlingový. Je to tak. Já to mám prostě radši. Je to úžasný a fakt se mi to strašně líbí. Vysvětlím hnedkom proč. Prostě je to lepší. A to přitom jako ženský protagonisty většinou moc nemusím, ale Pratchett je jediný člověk, který mi umí holky nějak prodat, jakoby. Já nevím. Prostě tato knížka od Terryho Pratchetta podle mě patří k těm jeho povedenějším knížkám, ne úplně k takovým těm, jako i to u něj už se stalo, jakože jsem si chvilkama říkal, že mě začínají nudit, ale fakt povedenější knížka. Je to o tom, je to pokračování vlastně knihy Svobodný národ, kterou už jsem recenzoval, a je to o tom, jak se Tonička Bolavá, mladá pastýřka, vydává na učení na čarodějku. A učí se u slečny rovnodovážné, která má jisté zvláštní skills, by se dalo říct, prostě jakoby vlastnosti. Neřeknu přesně co, jenom prostě řeknu, že tam byla nějak dvakrát a tak. Zároveň se v téhle knížce ukážou zase na McFeeglové, to jsou takový ty malý potvůrky tady. A mně se líbí ta knížka, 100% je úžasná, doporučuji přečíst každému. Dál se tam objevuje Báby zlopočasná, tam moje nejoblíbenější postava ze země plochy snad. A jinak asi nevím, co jinak o tom říct. Jo, takže o čem to je? Je to o tom, že se teda vydává učit na čarodějku, seznamuje se s těma svýma spolužačkama v uvozovkách, protože se učí u jiných čarodějek. A nakonec svede bitvu se Zlojrojem. Zlojroj to je taková entita, která se připojuje, jakoby vysává silný mysli. A jelikož Tonička má 100% silnou mysl, tak právě jde po ní. A o tom to vlastně je, o tom, jak ona se učí na čarodějku a k tomu bojuje s tím Zlojrojem. Takže taková klasická mladistvá pohádka a je to úžasný. Jako obvykle tedy Pratchett nezapomněl na svůj humor, takže tam prostě tuny humoru, který vás budou bavit od začátku do konce. Objeví se tam taky smrť, konečně, protože v prvním díle ve Svobodném národu nebyl, jakožto v první Pratchettově knížce, ve který nevystupoval smrť. A tak, no to bude asi všechno. Já jinak nevím, co o tom moc říct, pokud jde o knížku, tak je v celku jakoby zabaví, je docela, no není nejtlustší, ale ani nejhubenější. A pokud nebudete číst nějak extrémně rychle, ačkoliv já to přečet na jeden zátah, jo, popravdě, protože mě to šíleně bavilo, tak si s tím můžete vystačit na několik hodin. A tak to je všechno. Já tomu dávám 2, protože potom je ještě jedna lepší knížka od Terryho Pratchetta, o dost lepší knížka, a právě proto tomu radši dávám 2. No, já se s vámi loučím, Dakr, kanál Slivr 1, a pokud se vám líbilo, dejte like, pokud ne, tak dislike, pokud se chcete, aby se vám líbily další videa, tak dejte odběr, a pokud možno, pokud nechcete nikomu doporučit, byl bych jen rád, takže sdílejte, a jestli chcete, napište komentář, co byste zlepšili, případně zhoršili, a já už se podle toho zařídím. Tak jo, tak čus.